A tady jo. Jsi mohla udělat pavučinu třeba z bílých, ne? No. Potom vypojte tu mlčku, to je taky něco. Si se můj nos to moc nejde, že tak? Ne, a jdu se na nosu po tom kočku. Ty se nemáš, tak já si na nosu po tom kočku. Ne, ty jsi v školky. Ty tu nemáš kam malovat, jo? Jedině, že by tam namalovala prdelky. Na prdelku kočku. A nebo na ruky. A já kam to teď dám, že? To je ta smrti starý, vlastně, ty že, Andy? Andrejka je nejpěknější motýlek. Na zuby ne! Nedávaj mi to dělat. Páro, nech toho, pak na ústa to nechci. Já to nechci na ústa. Ale já ti to nedělám na ústa. Nedělám na ústa. Nechci dám další čarotady. Tady, a teď tady. No a ještě to čelo tady rozdělím. To je krásné. Tak nám udělej přistoupení. Mlčo. Pavučina hodová. Ne, tak oni netančí, gejši. Pavučina hodová. No, pavučina je hotová. Pavučinka je hotová. Tak jsi víš? Jo! Krásné, Sáníku, máš opravdu umělecké nadání. Já se chvatám, ale to už jo. Jsem to taky trošku rozmázla. Počkejte, dostejte na ruce. Andriko, až ty ukáž ty kadlílka. Kadlílka jsou tady, jo, prosím vás. Já nevím, kam to dáš těle, jenom na YouTube. Ne. Ano. A všem napíšu. Melča Malinová. No a když jsem vám řekla, tak si ty jde nedáš. Je, už toho nechtěl, to malování Sarinko je půl deváté, musíš spinkat. Ale ona se počku na ruči. Andrika se mě prosím.